Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 8. 49. 38. 3. 18. 66. 19. 13. 52. 25. 10. 29. 69. 56. 20. 61. 42. 63. 78. A číslo 5. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. Čtyři, nula, tři, čtyři, dva a tři. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci. A informace najdete i na webových stránkách Sazky, sazka.cz. Všem výhercům blahopřejeme.